malinkou loupešť. Žili byli dva nerozluční kamarádi, co se neživili vždy úplně poctivě. Kde ten druhej? Vy jste je nenašli? Úplný lidu prázdno. Já nechci, Lilie! A žila byla i jedna rozmazlená a umanutá princezna. Víte, že nesnáším Lilie? To víme. No tak co tady dělají? To nevíme. Pracovat? Ani mě nehne. Slyšíte to? Byl, nebo možná nebyl, kouzelný les. A v něm lesní bytosti, které věřili, že každý by měl dostat šanci se polepšit. Ano! A vše by šlo hladce, kdyby to pořádně nezamotali. Blbohňupec a Nežikulus. Pardon. Děkuju na 100 000. Co to je? Zloděj! Chyťte! Zloděj je! Co se děje? Je mě nějak špatně píchlo v kotníku. Kotníček, no to je smůla. Myslíte? Jo. Pohádka Řachanda. V kinech od 25. února.